Takže čau ty lidi, jmenuji Gilmák a já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Jsme na postavice na mezinárodní 57 a já jsem po 12 minutách zjistil, že se mi to nenahrává. Chtěl jsem vám ukázat, jak zdolávám všechny bose, kromě světla, v petech. A stín jsem dal vampírouchem, jsem ho dal asi na 15 nebo 20 hub, šlo to fakt jednoduše. Světlem nemám šanci dát, tím hrdozvěřem ho nemám šanci dát, protože se nedostanu přes bylko. Přilboskvosta. A čekám na to, až bude epický týden. Strašný problém, jsem měl s osinečkou, ale jakože fakt strašný ty problémy byly. Dal jsem ji tak na 300, 400 hub jsem dal toho obrotlama, strašně těžký. Drakopírem, bose jsem dal fakt jako na 10 hub. A teď se tady pokouším, už asi 500 hub se pokouším dát hryzoplavem, hydroděse. V tomhle stavu, v jakém teď tu vodu mám, tak mám šanci 0,16%, 0,12% na to, že ho zabiju, protože gladiátora mám na 12 a je to téměř nereálný. Téměř je to nereálný to dát, už jsem na něm nechal fakt 500 hub, 0,12 je nějakých 800 hub, že jo, 840 hub, dejme tomu, 850 hub, abyste to zabili, jako... myslím tím tu šanci, abyste splnili tu pravděpodobnost, ale může to být 100 hub a může to být klidně 30 000 hub a nedáte ho. Takže vůbec se mi nedaří ho zabít, nevím, sami mi řekněte, jestli bych se měl o to pokoušet dál, protože vlastně dělal jsem to kvůli tomu, abych vyzkoušel novou cestu, protože standardní moje cesta vždycky byla Okodýl, Chobošev, Peřejohat a Boss. A moje taktika jediná teď jakoby je buď opravdu se pokusit dát toho hydroděse, anebo rozjet toho peřejohada na kilo, ho musím dělat, abych dal vůbec bose, to znamená, že je to úplná blbost, za mě blbost to, toho peřejohada, takže sami mi napište, jestli byste do toho šli, a já teď jdu hledat ty pomocníky, protože tady máme výhňopoušť, máme tady hnilovost a máme tady Gnarogrim, takže výhňopoušť, a už si to nepamatuju, hnilovost. Výhňopoušť, hnilovost a Gnarogrim. Tak jo. Jdeme na to, pak ještě za zbytek hub se zkusíme podívat. Na něco se podíváme, na nějaký podzemka zkusíme. Chvilku je padla, takže to potřebuji zkusit tady nejdřív to tady odklikat. Tak se omlouvám, že budete u toho klikání se mnou. Tak zatím nepadá, ale to ta lokace, kterou potřebuju, ale jsou to bossové, takže nějakým způsobem jako nepočítám s tím, že by to padlo hnedka na první nebo na druhý. Takže bude to chvilku trvat, dneska určitě všechny tři bossy nedám, když dám jedno, budu rád. Když dám jednoho. Magmaron tam nebyl, už to džungla taky ne, takže mám ten Magmaron. Tady máme Gnarogrim, zkusíme. Ne, to nebude tak jednoduchý. Co tady máme dál, Maervin, vole, Cisákový hory, tam je kovnu všechno. Dvanáct minut už jsem točil pokusy, jak zdolat ty pety a nenahrává se to. Omlouvám se, že jste tu měli jenom ve zkrácený verzi, bez toho aniž byste viděli, že jsem ho zabil. Já jsem debil, takže hnilovost nechce. Hnilovost už byl dvakrát, jednou byl Gnarogrim a pak je to výhňopoušť, která nebyla ještě ani jednou. Stínohory. Gnarogrim, pojď. Jo, první tam je. První tam je. Tak to nakrmíme. Super, takže už jenom výhňopoušť. A hnilovost. Dobré. Výhňopoušť.
snad nepřijde taková ta Sofiina volba, že tady budete mít obě. A jestli mi to nestalo při třech, tak snad při dvou. Hej, what the fuck, zase odlašuje. Jestli mi to nestalo při dvou, tak při třech, tak snad při dvou se mi to nestane. Gnarogrim toho už máme, takže vemem tohle. Výhňopoušť, Gnarogrim, výhňopoušť. Tohle úplně nesnáším taky. Vemem tenhle. Na jednom určitě je. Tak pojď. Takže už jenom hnilovost, který byl už dvakrát. Docela jako... jsem nečekal, že bych vzal dva dneska. Protože někdy se mi stává, že to padá třeba až na osmý pokus. Takže už jenom hnilovost, hnilovost dělácký. Máme ještě pět, jo. Strašné bolej oči. Dneska jsem byl na vyšetření s očima. Čtyřikrát nebo třikrát mi rozkapávali a asi 80 tisíckrát mi do nich udělali fotku. Takže asi 3 hodiny jsem neviděl. A vypadá to, že budu muset na operaci. Nějaký zákrok. Hnilovost, pojď. Ty vole, všichni tři. Všichni tři. Aha. Ahahaha. Tak, zkusíme ještě tu vodu, třeba padne tu vole, fakt, třeba to padne, bude řiď. Ty vole, je tam! Je tam! Oh yeah! Je tam, ty vole, to jsem nečekal! Tak jo. Takže nevermore. Ještě ten by mohl padnout a byl by úplně konec, jako most epic pets battle, ty vole. Nevermore, nevermore, nevermore. Aby se nějaký vůbec objevil, Erogenium. Ach, pojď nevermore. Temnoles, mrtvý ostrov, Temnoles. Nevermore. Nevermore. Ty vole, ten hnilovost. Už mi to padlo, už mi to tam nemusíte dávat znovu. Ještě by mohl padnout to, ne? Na první Nevermore třeba by to mohlo padnout, to by byla sranda. A to by muselo nejdřív jako se objevit. Špínokraj, prasopustina. Gnarogrim, Maervin, husto džungle. Stínohory, Erogenum, Nevermore. A pojď. Málem. Nevadí. Nevadí. Vůbec nevadí. Že nepadne teď, jako tak hold o jedno krmení míň, že to by mohl padnout. Ale já nechápu, že jsem ho zabil. Fakt to nechápu. Ta šance je 0,12 za těchto situacích. Takže jako je to extrém, je to fakt na hubě jak blázen. Nechal jsem na něm, já nevím, 600, teď jsem na něm nechal určitě takových 500 hub a v průběhu už jsem zkoušel třeba i 300, 400, takže takových 900 hub, no, jako nelhala ta pravděpodobnost, ale jak říkám, může to být klidně prostě halus na 30. hubu, anebo prostě u toho můžete nechat 3000 hub klidně, ani nemrknete. Koukejte, jak na poslední bude Nevermore, jdeme na to. Ale hele, hele, vodoostrov, hnilovost, není. Ještě máme jednu šanci. Maervin, Severov. Mám krátkej. Mrtvoostrov, Maervin. Pětiminutovka, Uplíkaňon. Nevermore. Závěrečná, pojď. Oh yeah. Tak jako tohle musíte uznat, že to byl masterpiece.
Tohle byl masterpiece jak svině. To musíte uznat. To musíte uznat. Halus. Tak, co tam máme? Otočím to. Máme tady 90ku věž. Myslím si, že by něco možná mohlo padnout. Přece jenom jsme Demon Hunter a ten se prostě healuje. Hezky. Kaš, ty vole. 380. Ale zatím to nechám, zkusíme to potom. Rozeberu tohle. A tohle rozeberu. Proplachoval jsem už, proplachoval. Tak, hodíme tam další očko. Hezký pásek. Taky pro vládíka. 385, 381. No, sice pro vládíka, ale tohle je špatný. Kolik mám tady? Ty máš kolik? 302, jo? Tak jo. Tak, 92. Ale 900 tisíc, ty vole, 939 tisíc, tak to už jako je, ale. Děláš si prdel? Haló, co to je? Co to je za epický video? Neuvěřitelné. Ty vole, ještě to bude mít obratnost, ne vole, nemůže. To nemůže mít naštěstí obratnost, a to by se zrovna hodilo. 352, ale kvalita předmětu 2. Já tady mám 2, já vlastně to mám všechno. Do toho dělat co ket, nebudu na to seru. Tak a za chvilku přijde, jak se jmenuje, pár snů. To taky nebudu dělat, to je dobré. Tak už tam je pár snů. Ještě ne. Tam je děda mrázek. Jedna. Mega. Ještě brnko pro vládíka. No ale vládík má nový. Vládík má prostě nový. To jako neukecáte teď. Pár snů. A teď je to pár snů, jakože to jsou jako dva. Jakože pár. Že to je jako kluk a holka. A nebo je to jenom jako pár snů. Jakože máte dva sny. Nebojte, vím, co to je. Ukáž. Ty vole, všechno zlato, co se třpití. Tady máme 7, jo. Kolik mám? 5, 12, 20, 25, 35, 42, 48. Zbytečně to. Už tady už může být 10, chápeš to? Zkusíme horskýho jezdce. Ty vole, kolik bych musel mít healu? Ty vole! Tak to nic, to ani neskouším dál. Ty vole. Jako jestli ho něco dá, tak ale jako je to to. Jsem to já. Je nám vlastně popadalo tohle. Bodky dobrodrožky. 325, 319, to se dá rozebrat, ale až potom. Ale necháme to takhle, protože já tady dodělám jenom level. A v dalším videjku se na to pustíme. Takže dneska jenom takhle kratší. Myslím si, že máme možnost se posunout dál. Myslím si, že bychom klidně tady přes tohle mohli dát přístovku, tak já to zkusím.
Ale já bych chtěl rozebírat věci, chápete to? Proto to chci posunout. A počkej, tady máme tady výdr 415, to už tady mám rozhodně lepší, jasně. Jasně, tady mám 401, tak to nějak nezachráním. A tady někdo nějaký malý ještě. Nemá. Ani silák nemá malý. No tak já se to tady hodím do toho místo ty 401. Máme ještě jedno místo. To dáme 292, dáme? Nedáme. Náhrdelník se sílou. Zase se budu smát tady, protože padá všechno. Všechno padá Bertovi. A už tady mám tři. Já tady mám takových věcí na rozebrání už. Kolik je? 23,55. Tadle je halus, tadle je fakt halus. Co tady je? Na zpráv mi padla otázka ohledně cechovních útoků. Abych to uvedl na správnou míru, snažíme se útočit dvakrát denně. Jako každý jiný cech, 6 a 18. Cech 6 moc nestíhám, bohužel. Denně jako každý jiný cech, jo. Občas to ale zvrtne a útok se spustí třeba až 10 hodin. To beru, to mi nevadí. Takže bych doporučil se přihlásit na SF aspoň dvakrát denně. Klidně na pár minut. No, to by se to řekne, vole. Ale jo, snažím se poslední dobou se přihlašovat všude. Víte co, necháme to na další videjko. Takže to vyhypujte, protože si myslím, že tady to videjko si to zaslouží. Dejte aspoň 300 lajků a zítra se na to podíváme znova, tady na tuhle postavičku. Natočím i něco i své 58, protože už zase jsem až dole, vole, mě tady zase dohánějí. Ale furt jsem před Derafinem, takže to je pro mě důležité. Bejt před ním, kvistík ten to tady rozjel pěkně, tady je, ale už taky doháním, už taky jako to. Už taky teď nekliká, je vidět, že to, že už to teď to, no, už to teď jde hůř. Nevadí. Co vylepšíme, vylepšíme tohle. Ty vole, padnu červený, že? Viděl jsem dobře, jdi do prdele, vole, s červeným kemem, vole. Co jako, vole, co já s tím? Žádní vojáci, děkuju. Dobrý. Tak jo, díky moc, vyhypujte fakt to videjko, 300 lajků, budu za něj rád. A budu se s vámi těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.